Nazdar Pařani, vítám vás u dalšího videa na svém kanále a tentokrát ze hry This Means Warp. Jedná se o takovou, nevím jak to správně pojmenovat, je to taková sranda rychlovka. No uvidíte za chviličku, až začnu hrát. Každopádně hra je momentálně jako v demo verze na Steamu k dispozici a vyjde někdy v lednu 2022, což je za chvilku. A mně se teda to moc líbilo a jelikož jsem se rozhodl, že bych chtěl dávat každý den nějaký video na svůj kanál, tak probírám, co mám v knihovně nebo nějaký takyhle hledám na Steamu zajímavé věci a tohle mě opravdu zaujalo. Takže nebudu moc zdržovat, protože mám trochu rýmu, jsem trochu nakřáplej a chci se vrhnout zase do New World, který teďka hraju docela aktivně. Takže rychle vyzkoušíme si, podíváme se, co to je. Takže hra nabízí online multiplayer, lokální multiplayer, single player a my si dáme single player. Nebudeme hledat žádného dalšího hráče, můžu si pojmenovat loď, kterou budu hrát, nechám jak je. A jelikož nejde nic jiného, tak musím zahrát prolog. Vytvoříme. Tak. Můžete si vybrat charaktery, které jsou tu předefinovat, nevím jestli ve finální verzi bude nějaká možnost jiná. Tady potom můžete se podívat, jaký mají staty. Míření nebo střelba, opravy a rychlost chůze. To za chvilku uvidíte, k čemu vlastně co je. Pak jsou tu nějaký uzemčený charaktery, zřejmě se budou odmykat potom postupem hrou. Tak, já si nechám Boba. Říkám, jdeme do toho. Tak, start game. Tak ve zprávách jsme se dozvěděli něco zřejmě strašného a teď už se vrhneme na naši loď. Tohle to jsme my teda, player 1. Dáme si intro. Ať je to ze všem, když je to poprvé. Tak to se nepovedlo, ještě jsem nebyl s nima a tím pádem jsem na lodi zůstal sám a musím se postarat o to, aby loď teda fungovala. Chodí se tu na mé klávě sama VSAD a tady potom máte věci, které můžete používat. Tohle je zrovna klíč, teda musím rychle použít, protože loď, to že je tady otvor, tak mi poškozuje, vidíte, že praská už zeď. Takže rychle na místo. Opravíme. Super. Tak ještě tu mám prasklinu. Můžu běžet se shiftem. A ještě mi tady do toho přiletěla nějaká další loď. Jestli pak to je asi nějaký... A jestli pak tady to nejde opravit výborně. Takže mi rozbil mi tady to, musím to opravit. Ještě že jsem se uměl zrovna opravárenský kit. Tak to není kamarád. A já si tady vemu náboj. Na to se nemusel čekat. Šup hrát do zbraně, nabít. Tak a pravým tlačítkem pryč. Vzít si náboj. Do zbraně nabít. A střílíme motory. Tak to bylo rychlý. Tak já mám poškození tady teda, takže je rychle. Opravárenský kit. Opravit loď. Ještě opravit přímo kapitánský mustek. Tak. Posadíme se.
A varpujeme. Tak a teď jsme na mapě. Na mapě se pohybujete tady vpravo, pohybujete se taky v SAD. A jsou tu teda sektory, kde tady na tom sektoru, když tam letím, tak budu v boji. Dalším, takže nic jeho mi nezbývá, nemůžu to přeskočit, nemůžu tomu uhnout. Takže boj. S nějakou neznámou rasou. A jdeme na to. Takže... Mimozemšťan už má náboj. Už má taky náboj. Už to nabijíme. Sakra. Snaží rozbít dveře nějaký. A radši si to opravíme, nevím co přesně by mi to způsobilo. A nevím jestli je to teda rozumno opravovat, možná by bylo lepší. A tak kdyby udělal díru, do lodi, to bylo určitě špatně. Tak, střelba do motoru se vyplatí. A já jsem se dostal nějakou děbničku. Která mi to teda... A, tak jsem ji zničil a mám, co mi z toho vypadlo. Hele, to je nějaká bomba. Takže... Ne, to jsem nechtěl, tak to byla velká chyba, tak to jsem vyskočil do vesmíru, do prostoru a jelikož nemám možnost jak se zachránit, tak tu taky zmrznul. No, myslím, že to úplně stačí na ukázku, o tohle tu jde, prostě rychle jednat, běhat, opravovat, střílet, bojovat. Hele, respawnul jsem se zpátky v kapsli. Takže prostě opravdu taková rychlovka, nebo rychlovka, že musíte rychle jednat. Když budete hrát s kamarádama, tak zřejmě každý dostane nějakou práci a bude dělat něco jiného. Někdo bude, jsou tu dvě zbraně, může někdo opravovat, někdo střílet. A tady mi to nejde opravit, už ne. Jo, ono to nebylo vidět jenom. Takže tak, hra se mi teda opravdu jako, zdá jako hrozně cool. Ještě zkusím, jestli si můžu vzít tenhle, ten můžu si vzít a teď zkusím jít do vesmíru. Jo a můžu, když mám, tak mám, když jsem mu oblek, tak můžu i ven, takže zřejmě bude možné opravovat loď i zvenku. Nebo bude to možná i nutný opravovat loď zvenku. Hořevní kyslík, ale nevím, jestli ubývá teďka, když to vlastně jenom nějak zkouším. Vypadá to, že se nic neděje. Takže to je zřejmě úplně v pohodě, ale to si myslím, že určitě v pohodě nebude. Že nebudu moc být venku na mezině dlouhodobu. Jo, takže jde to. Tak, opravím si kapitánský můstek. Ne, neopravím ho, nepotřebuji opravovat, že do něj můžu jenom sednout. Nemůžu do něj sednout, proč mám ten kit v ruce, jsem ho zahodil. Tak, a můžu se bojovat pomopě dál. Tady bude boj. A tady, nevíme co je. Takže mi vypadla nějaká bedna. A jelikož nevím co s tím bednou dělat, tak je to v celku jedno.
tady mi něco vypadlo. Šíli. Aha, takže to si můžu postavit. Můžu si postavit šíly, rozmístit. Můžu bych chránit potom zařízení. Těžko říct, kam to teda dát přesně. Co je tohle už mám? Jo, tak to asi jsem neudělal dobře, to je kam jiná. Haha. A tudy se neprojde. Nějaká zbraň. Chytáme se. Jo, ta se vylepšila zbraň. No, takže tady to mě mrzí, že jsem dal sem, protože to bylo asi nesmysl. Jo, tak to je super. To je bombina. Teď se mi vyhodil. No tak to. A už to mám další. Aha, takže to funguje takhle. Já si tady vemu minu a tady vyhodím do prostoru a zřejmě tím budu moc poškodit nepřátelskou. Takže myslím si, že teda už jsem dead, takže to ale. Ještě ne, takže se podíváme ještě kousek dál. Tady to nikam nevede. Takže ještě do jednoho boje. A jdeme na to. Mimozřejmě šel už na B. Tak zkusíme naše nový dělo. Tak to bylo dobrý. Zkusíme ještě jednou naše nový dělo. Taky mi něco poškodil. Jo, to je přechodová komora, to se mi nelíbí. To byl únik ke slíku. A už střílí. Jde mi po zbraň. Tak já rychle musím pro munici. A zkusím mu napálit znovu teda. Tak, takže cílem jsou motory. Evidentně cílem jsou motory. Takže další mimozemská loď. Nepřátelská, nevím, mimozemská. Tak tady už se to rozšiřuje. Palačinka, co bude dělat? Bude nosit munici do děl. Jo, tak to si myslím, že je super. Takže pašák nám to bude nabíjet, to je nějaká rychlovka na čas. Zkusíme tohle teda. Tady to přiznám, jsem ještě neskoušel. Hru jsem zapnul, když jsem ji poprvé zkoušel, jsem ji jenom zapnul a zkusil ho chviličku. Že tohle je moje premiéra, tady fakt vůbec netuším, co tady bude. Tak to je nějaký robot. Já ho musím chytit, a to asi nechytím, protože... Tak tady neuteče, hejzlíku. Poškodil loď teda. Aha, tak to bylo všechno, tak další. Tak to nebyl cílem, nebylo ničit si loď, ale chytat roboty. A koukám, že je kuchař a pojď zpátky. Tak to je sranda.
Tak, pojď sem, mám tě, tady neutečeš. Tak, další. Tak, tady mi neutečeš. A tak, to je pro tebe, si nejdu. Nechci. Tohle nevím teda, co je. Pozval se 8 damage. Můžu to nabít do zbraň. Nebo to položit sem. Tak nejde s tím nic dělat. Pravým tlačítkem se to odložil. No a tady ještě modrá zelená koukám. Ne, tak nahradil jsem modrou. Tak to zkusím dát tady do zbraně, ale do tý dolní. Ne, to jsem to položil. Nejde to tam vložit. Jo, tak musím zmáhnout jedničku. Takže tady to taky není vložený. Takže... No, nevím. Tak. Tady si dáme asi finální souboj, to myslím, že... Ale pašáky střílí. To bych hodně nečekal. On jde střílet nahoru, tak já to... No tak to bylo rychlý. Pro pána krále za krále vyhráli jsme, máme tady novela a jako bedničku a zase další bombičku. To jsou nějaký, to budou nějaký vylepšení té zbraně. To dává, že to přidal damage, tady to přidá. Nepřidá nic, protože se to nemůžu dát, takže to je jak rychle se bude obnovovat náboj a tohle to srdíčko bude zřejmě nějaký život plus 3 heal a můžu to dát na zbraně anebo jo, takže každou zbraně si můžete vylepšit. Tak jako třeba zbroj, když hrajete nějaký RPGčko. Tak a můžeme letět dál, tak ještě jsme nezhynuli, takže necháme to do té doby, než zhyneme, nebo nás demo zastaví. Tak, upřímně jsem nečekal, že to bude trvat takhle dlouho. No a tohle vypadá teda, že... Tohle vypadá bez hezky. Taky asteroid. Kam střílet? Tady zbraň. No, tak když jsme tady takhle dva. A utíká nám kyslík, teď koukám. Nikdo to asi neopraví. Už to jde opravit, tak to je pašák. Tak já mám tohle zbraň. No výborně, už je taky utíká kyslík.
zdravou veselé. Haha, minu. Jo, minu mají, já jsem si nevzal náboj. Minu mají. No, on si ho vzal, já ne. Tak. A bude střílet na stejný místo. No výborně. Takový úspěch jsem nečekal. Ještě nějaká odměna. Aha. Překladáč. Trochu zmatený z toho, kdy co pokládám a kdy si třeba nastupuju. A tak tady můžu mít jeden předmět. My si vysčítaj. Všechno nám na můstech. Si teda zavarpovali. Někde nás to vyplivlo. A tím jsme skončili prolog a tím jsme skončili demo. Takže jako vypadá to fakt zábavně. Na hranici s nějakými kamarádama určitě bomba a jinak jako takový vyplnění, když člověk si chce jen tak vydechnout a trochu se vynervovat, tak určitě super. Tak jo, takže to je pro dnešek všechno. Mějte se krásně.